Oni v boxech. V tomto okamžiku byl třetí doskyk dnešního programu 78. Arkana Gershův Memorial. Rovina první kategorie na 1400 metrů odstartován dvojice favoritů Aldzarb a Aldar do čela doskyhu. Za nimi třetí Ski Marathon, čtvrtá Poinsettia a pátý War Horse. Kvinteto účastníků na trati zhruba 200 metrů po startu tempa doskyhu se chopil Aldzarb, zástupce stáje Ramzan Kadyrov s Jaromírem Šafářem a sásková druhá šance doskyhu. Jeho kolega a favorit doskyhu Aldar s Baržanem Murzabájevem na druhé pozici. Průběžně třetí pak cválá Ski Marathon, třetí svěřenec Arslan Gedeje Šavujeva v tomto doskyhu, sedle žokej Dušan Andrés, ale vedoucí dvojce se krok po kroku vzdaluje svým soupeřům. Na čtvrté příčce je to Klisna Poinsettia ze stáje www.hanybany.cz s Milanem Zatloukalem a pátý je debitant War Horse ze stáje Sokrates s Jiřím Chaloupkou. Cílová rovina, posledních 500 metrů do finiše vnitřní stopou Aldzarb, vnějškem zrychluje favorit Aldar, na třetí pozici se posouvá Poinsettia. Polovina cílové roviny, 300 metrů do koncovky v čele dostihu pod rukama Baržana Murzabájeva Aldar, který už se dostal do čela před Aldzarba, za nimi s osmidélkovým odstupem třetí Poinsettia, čtvrtý pakský maraton. 100 metrů do cíle a favorit dostihu Aldar ze stáje Ramzan Kadyrov podle očekávání vítězí. Za Aldarem druhý jeho stájový kolega Aldzarb, třetí Poinsettia, na čtvrtém místě ski maraton a na pátém debituje War Horse. Viděli jsme třetí doskyk dnešního programu, 78. ročník Arkana Gershova Memoriálu a doběh podle očekávání na prvním místě favorit Aldar ze stáje Ramzan Kadyrov s Baržanem Murzabájevem sedle. Baržan Murzabájev.